PlayStation 5 vyšel 19. listopadu roku 2020 a v tomhle videu tak se podíváme na to, jak je na tom PS5 skoro po třech letech a jestli se vyplatí si PlayStation 5 -ku vůbec kupovat. A začneme tím nejdůležitějším a to jsou hry. PlayStation 5 vyšel spolu s remakem legendární sousovky s názvem Demon Souls a hrou Marvel Spider-Man Miles Morales, který je spíš samostatným DLCčkem než plnohodnotným pokračováním jedné z nejlepších Spider-Man her. Což ale neznamená, že se nedá zařadit mezi jedny z nejlepších her, co na PlayStation 5 můžeme najít. Zároveň každý PlayStation 5 má předinstalovanou hru Astros Playroom, což taky není plnohodnotná hra, ale spíš technické demo pro ovladač DualSense. Pravých exkluzivních AAA her jsme se dočkali až minulý rok, kdy vyšel God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West a Gran Turismo 7. A ano, měli jsme tu i jiné exkluzivky typu Kina, Bridge of the Spirit, Returnal a podobně. Ale kromě hry Ratchet a Clank Rift Apart jsme se od vydání PlayStation 5 až do loňského roku nedočkali žádné pořádné AAA exkluzivky. Ale kromě exkluzivek, tak PlayStation 5 nabídla hraní her třetích stran v několika grafických módech. Mezi mě patří hraní s raytracingem, který v 90 případech poběží na 30 fps, nativního 4K v 60 fps a nebo i 120 fps při rozlišení 1440p. A pochopitelně různé variace těletích nastavení. Zároveň i některé starší tituly tak se dočkaly vylepšení pro PS5, formou většího rozlišení a nebo frame rate. V mnoha případech tohoto vylepšení bylo zdarma, ale našly se i výjimky, kde jste si za tohoto vylepšení museli zvlášť zaplatit. Naštěstí i přesto, že PS5 je papírově méně výkonná než Xbox Series X, hry běží v 95% s podstatě stejným nastavením na obou dvou konzolích. A proto v tuhle chvíli není poznat výkonnostní rozdíl. Tak, to by se měli minulost a když se koukneme do budoucnosti a konkrétně na to, jaké hry nás čekají, tak se máme opravdu na co těšit. Tým Asoby, kteří mají na svědomí již zmíněný Astros Playroom, tak pracují na 3D akční hře. Bohužel, tohoto jsou jediné informace, co to o té hře zatím máme. Band Studio, kteří mají na svědomí Days Gone, tak pracují na další Open World hře. Bohužel se ale nebude jednat o pokračování Days Gone, ale o úplně novou IP, která by měla být právě taky Open World. Dále tu máme studio Insomniac Games, kteří pracují rovnou na dvou Marvelovkách a jednou z nich je Spider-Man 2, který vyjde již tento rok. Na hru Marvel Spider-Man 2 už jsem dělal samostatné video, takže vám již tak hodím odkaz do popisku videa. A další hrou od Insomniacu tak je chystaný Wolverine. Tam opět zatím nemáme skoro žádné informace, jenom to, že Insomniac na té hře pracuje. A další v pořadí tak máme studio Naughty Dog. Ty údajně pracují na multiplayer spin-offu Last of Us a pravděpodobně i na Last of Us 3. No a tohoto jsou zatím jediný hry, který máme potvrzený, anebo aspoň víme, že se z největší pravděpodobností jsou ve vývoji a následujících letech nás čekají. No a taky nesmím zapomenout na to, že pár dnů zpátky vyšel PlayStation VR 2, který nabízí daleko pohodlnější herní zážitek než tomu bylo u PlayStation VR 1. A to díky vylepšeným ovladačům a absenci nutnosti mít na hlavě napojený celý cable management. Bohužel ale hry na PlayStation VR 1 nejsou kompatibilní se 2, takže si budete muset hry znovu na VR 2 koupit. Každopádně jedny z nejlepších VR her pro PlayStation VR 2 tak jsou Climb 2, No Man's Sky, Gran Turismo 7 a Star Wars Tales from the Galaxy Edge. Zároveň jsme se za ty roky dočkali vylepšení PlayStation Plus který teď více připomíná Game Pass. Pokud se teda budeme bavit o týru PlayStation Plus Extra a PlayStation Plus Premium. Akorát je v tom trošku bordel co se týče exkluzivních her, které budou do PlayStation Plus předány. Například Horizon Forbidden West už je v PlayStation Plus Extra a Premium a to vyšel zhruba před rokem. Ale Ratchet a Clank Rift Apart, který vyšel skoro před dvěma lety, PlayStation Plus zatím ještě není. Takže by za mě bylo celkem super, aby bylo nějaký pravidlo, kdy budou exkluzivní hry do PlayStation Plus přidané. Že třeba po roce, co ta hra vyjde, tak na den přesně, nebo nemusí to být ani na den, ale zhruba prostě v tom období po roce, by ta hra byla přidaná do PlayStation Plus extra a premium. Jako jasně, úplně nejlepší varianta by byla, kdyby ty hry, které jsou exkluzivky, byly do PlayStation Plus přidané rovnou den vydání. Ale chápu, že tohle ten krok si může dovolit jenom do Microsoft, že pro Sony by to mohlo být i likvidační. Každopádně, kdyby v tom byli trošku víc transparentní, kdy a jak a proč chtějí daný exkluzivky do toho PlayStation Plus předávat, bylo by to za mě daleko lepší. I kdyby to bylo po roce nebo po roce a půl, je to jedno. Ať jsou prostě transparentní a dopředu řeknou, kdy jaká hra bude v tom PlayStation Plus. Dám příklad, teď v červnu 5. by vyšla nějaká exkluzivní hra, třeba God of War 3 plácnu a rovnou by řekli, že následující rok God of War 3 nebude v PlayStation Plus a až po roce tak se tam objeví. Kdyby to takhle udělali, bylo by to daleko lepší a dávalo by to daleko větší smysl, protože teď je v tom akorát bordel, kde máte hru, která je dva roky stará a PS Plus furt není. Máte hru, která vyšla před necelým rokem a v tom PS Plus je. Takže to, že vylepšili PlayStation Plus, vnímám velice kladně. Je to přiblížení k Game Passu, takže je jenom plus pro hráče. Jen by to chtělo tyhle ty věci doladit, aby lidi prostě věděli, že ano, za rok mě čeká God of War 3 a tím pádem si ji nemusím kupovat, rok to vydržím a pak ji budu mít PS Plus. A ano, většina lidí to stejně nevydrží a God of War 3 si rovnou koupí. Ale bylo by fajn, kdyby to takhle Sony řekl dopředu. A abych to teda nějak zhrnul tak PlayStation 5 se za skoro 3 roky dočkal několika exkluzivek. Přičemž těch opravdových AAA exkluzivek bylo pár a dočkali jsme se jich teprve minulý rok. Furt těch exkluzivek jsme ale dostali víc, než jich měl Xbox. No a co vnímám jako v obrovský plus, takže jsme dostali vlastní verzi Game Passu. No a teď před náma leží otázka. Vyplatilo se PS5 -ku kupovat? A rovnou vám asi řeknu, že 100% ne v den vydání. Ale jelikož konzole dva roky v podstatě nebyly k dostání, tak jiná varianta ani moc nebyla. Což naštěstí dneska už případ není. Dneska PS5 seženete v rámci týdne úplně v pohodě. Na CZC, ALZ nebo JRC, v podstatě kdekoliv se PS5 už dneska úplně s skladem dají sehnat. A z 90% jsou i skladem na běžných krámech. No a co se týče těch her, tak dneska už začínají hry využívat výkon PS5 naplno a budoucnost ps PS5 vypadá opravdu zajímavě. A těším se, jak následující hry dopadnou a jak budou na PS5 vypadat. Co si tady o tom o tom všem myslíte vy? My když tak můžete napsat dolů do komentářů. Opravdu by mě zajímal váš názor tady na tohoto všechno. Každopádně, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, byl bych rád za like, za odběr a takovéhle ty věci. Však to sakra všichni znáte. Děkuji moc za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus. Him. Good idea. In fact, we don't have to do this at all if you don't want to. We definitely want to! No! No! No!